Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V období distanční výuky není jednoduché přimět děti k pohybu. Klatovští florbalisté se rozhodli pomoci učitelům a vytvořili online návody na domácí cvičení. Vedení klatovského florbalu nechce jen nečinně přihlížet, když není možné hrát. Proto vymýšlí nejrůznější aktivity. Od minulé reportáže, kdy jste nás viděli s hrou, kdy Klatovi hledali míčky, se víceméně nic nezměnilo, co se týče zákazů a opatření. Naopak spíše všechno zhoršení. Čili jakýkoliv pohyb je zakázaný nad více jak dva lidi, vnitřní sportoviště jsou uzavřené. Na základě toho jsme my přemýšleli, jak motivovat děti k tomu, aby se hýbali. Na jedné z porad vedení nás napadlo, že bychom mohli v rámci jak udržení kontaktu se školama, tak nějaký jako podpory učitelům a těm žákům, řešili jsme, jak jim prostě pomoct. A napadla nás varianta, že bychom mohli mít nejprve teda jako online vstupy do výuk a na základě rozhovoru s paní ředitelkou ZŠU Čapkova Klatovy paní Martinkovou, tak jsme došli k tomu, že bychom vlastně zpřístupnili naše interní videa, kde máme natočené ukázkové videa k tomu, jak správně cvičit, a jsou to většinou cviky, které se dají vykonávat doma nebo maximálně někde jako na dvorku nebo před barákem. Od tohoto týdne, což je od 18. ledna, jsou videa zpřístupněna na našem YouTube kanále, kde jsou rozdělené do třech částí. Je to pro první stupeň, pro druhý stupeň a pak tam máme část těch videí, jak vlastně, když už u toho počítače musím být, tak jak správně mám sedět, jak se mám koukat, bezpečná vzdálenost ze zraku, aby se nám nezhoršoval víc, než je jako nutné a tak dále. Na bázi dobrovolnosti budou děti si sami pouštět videa, které my zpřístupníme, případně jim učitelé budou do hodin pouštět ty domácí cviky, které děti pak budou praktikovat během výuk nebo mezi výukami, aby si mohli více odpočinout od daných předmětů a byli více pak připraveni na další výuku a odreagovali se obecně od vyučování. V jednotlivých příspěvcích účinkují klatovští florbalisté. Na videí jsou uvedeni dva členové oddílu, kteří nám pomohli natočit ty dané cviky a figurují formu modelů. Na úvod videa jste viděli našeho brankáře A týmu mužů Marka Štaubra, jak si žongluje s míčkama a u toho si různě sedá a stoupá. To je taková výzva pro vás všechny, je to i výzva pro druhostupňové děti. Když se tohle naučíte, tak jste fakt jako dobrý. Myslím si, že času na to teďko bude dost, nebo je dost. Tento projekt byl pilotní, my jsme připraveni, když se videa chytnou a základní škola Čapkova s tím bude spokojena, pustit projekty do ostatních škol po Klatovech. Jelikož ty videa jsou vlastně zpřístupněny na našem kanále YouTube a může to vidět každý, tak my jsme speciálně minulý týden ještě natočili jedno instruktážní a zároveň úvodní video k těm základním školám, aby vlastně žáci, učitelé a pak i rodiče věděli, proč to je, za jakým účelem to je a v případě, že vlastně budou mít zájem nás kontaktovat a budou mít zájem o to, jak s těmi dětmi doma pracovat, aby věděli, proč to prostě je. Chcete vidět více? To bude. Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.